Před pár týdny jsem vyzkoušel experiment, ve kterém jsem 3 dny v kuse nejedl. No a to, co se stalo potom, mě docela dost zaskočilo. Tak, ještě se jdu naposledy najíst a začínám držet 3denní půst. Je sobota, 11 hodin a já jsem před chvíli snědl své poslední jídlo a následující 3 dny budu pít pouze vodu a nebudu jíst. Normálně jsem zvyklý jíst podle přerušovaného půstu, intermittent fastingu, kdy v 16-hodinovém okně nejím a v 8-hodinovém okně jím. Takže jsem zvědav na ten průběh a budu vám popisovat své stavy během této cesty. Před nějakou dobou jsem četl knížku od Vilmy Partikové s názvem Hladovění pro zdraví a už delší dobu jsem si to chtěl vyzkoušet. A tam se píše o hladovění toto. Pravidelné dobrovolné zřeknutí se stravy jednou týdně na dobu od večeře jednoho dne do večeře dalšího dne, neboli 24-hodinové hladovění, přesněji lačnění, nejenže nikoho nezničí, ale má výrazný očistný efekt. Zbavíme se některých nepotřebných zásob tuku a cukru, nánosů v cévách a tkáních vyloučíme spoustu škodlivin. O to při hladovění jde zbavit se škodlivin, nestravitelných, neužitečných nebo jedovatých zbytků a usazenin v kloubech, cévách, tkáních přijatých stravou. Bez významu není ani to, že objevíme nový pocit radosti z úspěchu, z toho, že jsme dokázali překonat na určitý čas potřebu jídla, překonat sama sebe. Jídlo je úžasná droga. Už jen vědomí, že hladovka skončí a my se pak najíme, pomůže překonat poslední hodiny. Pak hravě zvládneme být bez jídla 1:30 dne, 36 hodin. Třeba do večeře, do příštího přes rána. No ale já jsem se snažil to vydržet 3 dny. Je 11 hodin večera, zatím jsem teda úplně v pohodě. Hlad nemám, byl jsem teďka se dětská mušem a dokonce v hospodě, ostatní kolem mě jedli jídlo, ale tím, jak jsem zvyklý těch 16 hodin nejíst kolik, takže teď jsem úplně v klidu. Jsem zvědav na zítřek, jak to bude pokračovat. Právě je to 24 hodin, co jsem naposledy jedl a musím říct, že teď to zvládám ještě jakž takž v pohodě. Jako dal bych si něco, mám na něco chuť, ale když se napiju vody, nebo dal jsem si kafe. Na začátku jsem říkal, že budu pít jenom vodu, ale kafe je v podstatě věc, která, když si tam nedáte cukr nebo mlíko, tak vám taky nenaruší ten fasting, takže to jsem si dal. A jsem v pohodě, jsem zvědav na dalších, ještě mě čeká 48 hodin, jak to budu snášet. Takže teď je to den a 7 hodin, co jsem naposledy jedl. A teďka jsem asi 2 hodiny tady stříhal video. Mám hlad už jako prase, jakože bych si fakt něco dal. A při tom stříhání bylo pro mě trošičku těžší se jako soustředit, že už jsem jako tak nějak, jako nevím, jestli buď už mozku chybí možná třeba nějaké živiny nebo něco. Sacharidy, no. A trošku jako cítím, že nejsem úplně jako cajk, no. Ale dělám to pro zdraví, že? Tak, je to 37 hodin, co jsem naposledy jedl a dneska posledních pár hodin, 5-6 hodin, to bylo fakt složité, protože jsem byl takový jako unavený, potom jsem měl jako fakt hlad, jsme šli s Lenkou, ještě s kámošema ven, sednul do restaurace, okolo mě jedli, bylo to fakt těžké se na ně dívat. Ale zítra už by to mělo být lepší, ten další den by snad měl být OK, no, tak dneska to bylo fakt, jako jsem musel s tím bojovat, abych si něco nedal a úplně, když jsem viděl někdo jí okolo, tak jsem jim záviděl, úplně bych jim do toho kousnul, ale tak již brzy. Dále se v knížce píše toto. Stejně jako každý těžce pracující člověk potřebuje čas na odpočinek, potřebuje ho i naše tělo, které pracuje 24 hodin denně s menší zátěží v noci. Pokud se na noc vydatně najíme, organismus zatížíme. Jedinečnou formou odpočinku pro zažívací trakt je lačnění, což je 24-hodinový půst jednou týdně, při němž přijímáme místo potravy potřebné množství vody. Pravidelné dodržování těchto krátkých hladovění, či spíše lačnění, pomůže našemu organismu zbavit se různých usazenin, tělo ušetřené energetické zátěže, kterou by musel vynaložit na trávení, využije energii ke své vnitřní očistě. Hladovění působí jako koště, které začne očistou zažívacího traktu, jednotlivých orgánů i buněk. Právě je to 48 hodin, co jsem naposledy jedl. No a není to jako moc úplně příjemné, bych řekl.
V noci jsem spal tak 6 hodin jenom, normálně spím tak 7-8, ale dříve jsem se zbudil a já nevím, no pořád jsem nějaký jako unavený a furt na to jídlo myslím. Já jsem si myslel, že po tom druhém dnu už to bude jako v pohodě, ale není, no. Je to, začíná to být fakt už jako, furt, mám myšlenky na jídlo, furt bych, něco bych si dal, když ucítím někde nějakou vůni něčeho, tak to začínají se ty smysly jako daleko více zbystřovat a cítím to daleko více. No, teďka, když jsem viděl Lenku před chvilkou, jak jí, no, tak je to těžké, no. Ještě den. 2 dny a 5 hodin bez jídla. Jak já bych si něco dal? Já bych si dal... Co? Pizzu. Hamburgera. Spagety. Cokoliv. A Leo? Pivo taky. Ježiš, já se tak těším na to jídlo. Před chvíli jsem se vrátil z vycházky a musím říct, že jsem prožil zatím největší krizi asi. Protože jsme chodili přes park a byly tam takové stánky a vonělo tam jídlo. A už aj fyzicky jsem nemohl trošičku a teď jsem to cítil a jsem říkal, to musím ještě chvíli vydržet. A nakonec jsem to teda překonal, ale bylo to normálně, jako už jsem fakt chtěl něco pojíst. No ale teďka jsem přišel domů a už nějak jako za chvilku půjdu spát. A se těším na ráno, v podstatě ráno už to končí, tak teďka to přežiju tu noc a už to bude úplně easy, takže už se fakt na to těším a na to první jídlo hlavně. Tak jsem vstal z postele a musím říct, že tahle noc byla docela crazy, protože jsem se skoro vůbec nevyspal, zbudil jsem se, šel jsem spát v 11, pak jsem hodinu nemohl usnout, zbudil jsem se o 2:30, pak jsem hodinu spal, o 3:15, 6 a pak jsem jenom polehával. Nicméně to bude asi tím, že po miliony let to tělo bylo zvyklé, že když nemá potravu, tak jako nepotřebuje tolik spát, jednak jako i při tom trávení se regeneruje. A za druhé, asi mě nenechalo spát to tělo, protože si říkalo, ježiš, ty nic nejíš, už 3 dny, běž něco lovit. No, ale už jenom 2 hodiny, tak už se těším strašně, až se najím. Tak a je to tam, právě teď je přesně 72 hodin od toho, co jsem naposledy jedl, takže se seberu za chvíli a jdu přerušit ten půst. Já si myslím, že no. Měl jsem 70, teď mám 67. 3 kila, je dole. Konečně, nepamatuju si, kdy jsem se takhle těšil na jídlo. Půst by se neměl přerušovat nějakýma živočišnýma produktama, tak jsem si tady nadal salát, pořádně brokolici, řepu, salátek, abych nezatížil ten žaludek hnedka, ale si nemůžu dočkat. 3 dny, 72 hodin. Jaký mazec. To si člověk uvědomí za ty 3 dny, že jako být bez jídla, si mi třepou ruky ještě trošku. Skvěle. Experiment jsem po 3 dnech ukončil, ten den jsem si ještě dal několik jídel, jak jsem říkal, mělo by se začínat zeleninou, to jsem všecko dodržel, nicméně nastala věc, která mě dost překvapila, a to ta, že jsem onemocnil, nebo úplně nemoc to nebyla, nicméně začala mě bolet hlava, dostal jsem migrénu, následující 2 dny mi docela dost bolela hlava, to jsem si potom vygoogloval, jestli je to možné, že to souvisí s půstem, a opravdu, když vám klesne hladina cukru v krvi, tak někteří lidé mohou trpět na migrény, což se mi stalo. Předtím nikdy jsem to nějak jako nepocitoval. Je pravda, že občas při tom
intermittent fastingu. Někdy tu migrénu jsem lehkou měl, ale tady ta byla opravdu silná. Další věc, že jsem dostal opravdu silnou rýmu. Od té doby, co se několik let otužuju, tak takovou silnou rýmu jsem neměl, takže jsem smrkal, měl jsem ucpaný nos. A další věc je ta, že jsem i opravdu začal kašlat. Vykašlával jsem hleny, což jako, co jsem si četl, občas se stává. Nicméně 3-4 dny jsem se fakt jako cítil pod psa, což jsem vůbec nečekal, protože jsem to chtěl dělat pro zdraví. Myslel jsem si, že se to tělo očistí a teď nevím, jestli to je opravdu součástí toho očistného procesu, toho, že člověk pak jako dostane rýmu a kašle a má migrénu. Takže další věc je to, že se ta doba shodovala s tím, kdy bylo, začalo být venku opravdu vedro a my jsme začali používat doma klimatizaci a pár nocí jsme spali ze zaplou klimatizací, takže nevím, jestli jsem to nechytl z toho. A taky se to vlastně shodovalo s dobou, kdy normálně mívám senou rýmu, takže nevím, jestli se to všechno nenapalilo v jednu věc a já to jenom zamiňuju s tím, že se mi to stalo po konci půstu, takže to opravdu nedokážu říct, takže nechci nikoho odrazovat od tohoto, aby si to vyzkoušel na sobě, ale já to budu muset asi vyzkoušet ještě jednou, abych si jako potvrdil, jestli to bylo tím nebo ne. Nicméně, co se týče zažívacího traktu a vůbec jako pocitu z toho teď, po tom týdnu, co jsem se vyzdravil, tak se cítím jako daleko lépe, strávení nemám žádné problémy a vůbec jako se cítím dobře už, takže tak.